Takže lidi, a vítejte u dalšího videa, takže vlastně předevčírem, předpředevčírem a předpředpředevčírem jsem lepil tady ten Star Trek set pro. Už není kaspoka, jednoduše to řeknu takhle. Takže máme tu tricorder, máme tu phaser a máme tu komunikátor. S tím, že lepení probíhalo tak, že za prvé to na sebe nesedí, za druhé mě nedrželo lepidlo, no a za třetí se mi to nelíbí. Takže, co se týče tricorder, ten jsem měl slepený za 20 minut. Komunikátor, ten jsem lepil 5 minut, ten byl jednoduchý, ale bohužel vypadá tak, jak vypadá, no a fázer. Ten už mě dvakrát odpadla tady ta část, protože moje oblíbené lepidlo, které na to má držet, tak bohužel nedrželo. Ale jinak to jako vypadá pěkně. Osobně jsem měl v plánu, že to nabarvím, proto to mám nachystané tady ty barvičky. Mám tu bílou, zlatou, šedou, černou, modrou, zelenou, červenou, hnědou a kovovou. Osobně jsem to měl v plánu barvit, ale když si tak říkám, tak je zbytečné to barvit a nejspíš vyhodím. Příští rok. Ale jinak to jako vypadá pěkně, jako jsem celkem rád, že jsem se to slepil, protože na internetu to měli za 300, tak co bych čekal za 300, že to bude v nějakém lepším stavu, jako co se týče. Na jednu stranu se, jako fázer se lepil úplně v pohodě, jen prostě nedrželo lepidlo. Komunikátor byl taky jednoduchý nalepení, akorát ten tricorder prostě nedrželo to z jedné strany, z druhé strany, pak no. A navíc se mě tady to urvalo. Ale jinak to, když se to tak vezme, tak to bylo dobré. No a vlastně příště budu lepit ten tank LVT4. To začnu nejspíš lepit zítra. Dneska si uklízím. Probírám staré věci, vyhazuju to, co nepotřebuju, to, co potřebuju, si nechávám, dávám to do políček zpátky. Takže jo, takhle to je. Tak jo lidi, uvidíme se u dalšího videa.